jsem Bája, dnes je 3.7.2011, svátek má Radomír a tímto bych vás chtěl přivítat v našem prvním pilotním dílu Show s Bájou, kde se dozvíte každý večer podstatné informace, jako jsou třeba kolik se dětí narodilo, kolik dětí umřelo, kolik je dětí v dětských domovech, aktuální čas, aktuální počasí ve východním Německu. Tak zítra to čekujte a čau.